Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak na vašem telefonu spravovat aplikace v Android Auto. Celý příklad si budeme ukazovat na telefonu Samsung, ale věřím, že na ostatních telefonech se systémem Android toto bude dost podobné. Takže jako první věc na našem telefonu přejdeme do nastavení. V nastavení následně vyhledáme položku Android Auto. Po zobrazení položky Android Auto v sekci obecné vybereme možnost přizpůsobit spouštěč. Nyní jsou vám zobrazeny všechny aplikace, které momentálně můžete vidět ve vašem Android Auto. Zde, pokud nějakou aplikaci nechcete ve vašem Android Auto mít, jednoduše tuto aplikaci odškrtneme. Případně si zde také můžeme přizpůsobit pořadí aplikací. A když na této stránce si jde máš úplně dolů, nachází se zde sekce skryté aplikace. Jsou zde zobrazeny pouze ty aplikace, které Android Auto podporují. Každopádně, kdybyste nějakou z těchto aplikací chtěli přidat, jednoduše ji zaškrtnete. Aplikace je následně přidána a vy si jenom jednoduše zvolíte její pozici. Toto by bylo pro video vše. Společně jsme si ukázali, jak můžete jednoduše pomocí vašeho telefonu spravovat aplikace v Android Auto, takže pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. Já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.